Vinná klobása. Ne, mě tato klobása a párky moc nechutné. Jen co se žere jak pár kroníků možná. Badu girl. Supreme? Ne. Sublime. Co má zadržku? Jak si jdu? Jak si vykraču? Ne! A ne ten biče, bohužel s tím pravý boty. On je pirát. Kukačka. Imagine prohrát na ty první hře. Počkej, jdu griefnout zase nějakou týpku. Počkej, tahle není kvalnutá. Zastavte ji, rozjebte ji na hovna. Rozjebí, ne! Nice, ne. To je píčus. Mě třeba zajímá, ale jestli tohle týpka, nebo je to nějaký 40-letý zmi. Dobrý, jestli teď půjdu zrcadla, tak to už mám. Neviděl jsem nic serio. Hej, v klidu ty by. Proč mi někdo posílal snap toho, jak brečí? Ale nemám, nemám snap. Byl aspoň velký Agnes. Kámo, teď už musím dát ty zrcadla. Zabijem. Může mě tady někdo zabít? Nemůže, ne? A, škoda. Kamže jsi šel pro chálku? Samozřejmě, že mě někdo zabít. Ten chat joy emoji. Ty p***, ne, come on, legit, už nepiš, prosím tě. Ty p***, co si, že na čera za joy emoji, borec. Cc boosta můj kámoš mi řekl, že si ho zabil v Dreamhacku XD. Tak to je docela XD moment. Badu girl. Ne, ona to přežije. Ne. Ne. Dobrý, ale ne tak moc. Ok, počkej. Snažte se do p***y, jestli vypadnu takhle legit mrd. Mně přijde, že na tam funguje jitterclick.
Kámo, to je na***, ale nás bude žít strašně moc, ne, to nemůžou být zrcadla. Všech snad pozabijíme. Nice, on spadl jeden, spadni. Ho, nice, nice. A už jdou, a už jdou, a už jdou. Dobrý, nice, jíze. Ona to smurfí! Jo! Jo! Okej, kámo, jestli proti... Ne, já jestli proti ní prohraju 1v1. Okej, prosím, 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 prosím. Ani hacker, co mleta. Jo, dal jsem to. Good luck. Co teď? Co teď jako? Jako mám jí pushovat, nebo co mám dělat? Ha, ha. Ha. Ne! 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 Prosím, ne! Já ji nehitnul! Já ji nehitnul! Tak k***a! Jo! Jo! Get f***ing roll! Nejvíc jíze. Vidím? Po dvou hodinách? Na celých? Tak vážně ještě musím čekat, než skončí ten čas, jo? Ale to čekání je na tomhle největší. Dobrý, posmurfeno, absolutně. Get f***ed. Doufám, že to byla týpka, je mat. Easy. Vyhrál jsem, ne? Nebo ještě něco? Ještě nemůže, už nemůže být další hra, ne? Počkej, co?